Takže zdravím. Sedeme na ryby. Dneska jsem zase na říčce. Ale dneska jde vidět, že tady teče hodně vody. Je po deštích. Takže ta voda se zvedla a jde vidět, že to fakt tady jako víří hodně. Je proud jak blázen. Takže zkusím chytat a uvidíme, jestli se něco povede. Voda je přikalená, ale to vůbec nevadí. Je lepší, než kdyby byla úplně čistá. No a je třeba teď najít nějaké místo, kde by ty ryby se mohly zdržovat. A třeba nějakou i chytit. Takže dneska si myslím, že to bude o nějakých možná tlouštích, plotice. Možná nějaká se povede parmička nebo jesen. Uvidím, co půjde. Zatím fakt to tady hodně táhne. Moc klidného místa tady není, když tak je tady potom třeba mělčina. Jde vidět, že nástraha se šoula pěkně pod dne. Mám tam daný malý broček, tak aby šel na dno. Táhne hned k tomu břehu, protože to jsou velké víry. Proud je šílený. Ten 2gramový splávek. Vlastně tím rohlíkem hledám, kde ta ryba může být. A vyšel pěkně kolem pisku. Vidím tomu, že pokud půjde kolem toho pisku, takže zabere. Pěkný kloušť. Pěkný kloušťík. Pěkný kloušťík se povedl. Takže když ta voda je zvedla, tady proud jak blázen. Jednu rybu jsem vypnul. Pojď. Takový třicátníček, pětatřicátník. Pojď. Tak. Je má nějakých 35 cm. 38, no, 35. Pěkný. Pěkná rybka. Tak pojď. Pojďme vody. Tak.
řeč Perny, takže i když bylo dneska minus jedna přes nos, mrzlo, že tady i kolem břehu je pomrzlá zem, krtince jsou bílé, tak těm rybkám šmakuje, když se zvedla voda, vůbec nevadí. Parádně tlouž, takže nechám chvilku odpočinout, ale v perfektní kondici a už si plave. Paráda. Bez antenky. No, antenka je v čudu. Už nenajdu, uplavala. No, takže se budu se podívat, jestli mám náhradní antenku, protože jsem si vzal... Mám tady sice dva. Dva splávky, mám i náhradní splávek a byla si mám někde tam náhradní antenky, no, takže jsou měnitelné sice, mám rád ty splávky, jsou plastové, nenasávají vodu, takže se nemusí upravovat potom v průběhu chytání jejich gramáž, aby se ubíraly bročky, ale prostě ty antenky z toho padají, no, to už se mi stalo po několikáté, takže buď si udělat svoje antenky, anebo si nakoupit radši x antenek do zásoby. Ryba, která kope hlavou, která třepe hlavou, kope hlavou, jako jsou parmy, tlouští, ostrovětky, tak prostě ty antenky se třepou. To je dostatek a vada těchto splavků. Klaru. Já jsem vyměnil antenku na splavku za žlutou, když lepší by byla ta oranžová, ale to momentálně u sebe nemám. Ta oranžová jde lépe vidět, taková univerzální, ale to se dá dělat. Ale chytat za žlutou. Jsem zase tady na místě u toho křaku. Nános větví, no nepořádku, bordýlku. No a je tady hodně zvedlá voda. Prostě ten průtok šel minimálně na jedno tolik, co se tak dívám. Takže to chytání bude těžké. Naštěstí jsem si dneska vzal jiný prut. Mám 6-metrovou boloňku, kterou se teď zkrátím na 5 metrů, takže jeden díl dám dolů, se sesunu a vyzkouším to tady, že ta voda se tady pěkně točí. Mám 2-gramový splávek, snad nějakého toho fešáka tady přelesní. Větší ponor, že tady bude hloubka, tady hodně věšáků, směr ode mě k tomu proudu je asi, to rozhrání toho proudu je velká větev pod vodou, zasahuje až někde tady, musím si dávat pacha, že se tam ten tloušť nebo nějaká ta ryba neotočila kolem dokola. Tady zase napíchnu rohlík, klasika, ideální, mám i červy sebou. Mám i sebou červy, ale tam je problém teď u těch červů, že se zachytávají o dno, nepořádek, větvičky a ten rohlík pěkně se vznáší nad tím dnem. Takže teď je to taková ideální nástraha. Tak akorát teď. Ale vidíte, že splavek se šoula zase olůvkem pod ně.
ten záběr bývá většinou takový razantní, že se začne splávek přitápět. Ne moc prudce, ale začne se přitápět nekompromisně. Ten plouž, jak to vezme, tak on se s tím moc nehraje, on to má hned v hubě. Mají tu hubu velkou. Ti střední tlouští prostě mají ty papule. No, tady je vidět, že se to pěkně točí a je ta voda i klidnější, tak tady by mohly ty ryby nějaké stát. Protože jinak ten proud tady je všude větší. Mám nějaké stanoviště těch rybek. Vyšáček, ale vidět a vypadá to na nějakou větev. Když natahuju, povytahuju z vody. Takže to bude vyšák, to se bude muset utrhnout. Vyrábím smyčku, takže ideální na smyčky je vázač smyček. Z toho by opravdu se takové pěkné malé smyčky nedaly dělat. Velký pomocník, ti doporučuji každému. Dají se udělat i větší smyčky, menší smyčky. Perfektní návazec na kmenové vlasci. Ještě přidám na návazec. Já mám navázáno. Mám tady dané i bročky malé, dva na návazci, tak aby se ten rohlíček trošku tlačil ke dnu. A hlavní zatížení mám tady bročky. Tak se doma můžu různě pohybovat, ale je to takové to hlavní zatížení. A háček. Z tenkého drátku, ostrý. Ideální vlastně na takovou tu plavačku, je takový plavačkový háček. Mám to tam přímo pod tím stromem. Já jsem zvědavý, jestli tam přijde nějaký ten záběr. Tam záběr. Jak parádní tloušť. Parádní. Thank you.
čipce. Je důležité namočit ruce, aby se jim nepoškozoval ten sliz. Sneky od drátku nejideálně s tím širším ramínkem právě na ten rohlíček. No, takže taková krásná. Ještě namočíme. Namočíme ruku. Takže takový krásný tlouštík. Na plavačku 12 navazec. Pěkně zase pod tím křakem. Je to jiný kusanec než minule. Platí se jít na ty naše vody a pěkně si zachytat i v tom únoru. Takové krásné ryby. Ale je třeba se o ně starat trochu a chránit je před těmi predátory. Parádní chytačka. Záběr. Plavačku. Jaká větší rybka se povedla. No, co to bude? Pěkný tloušť. No, ukáž se, co si nač. No, je to pěkný tloušť. 12 navazec. Pěkná rybka. Jako 40 dní to bude. No, pojď. Tady velký proud. Se mu nechce proti proudu. Krásná ryba. Zase větší ryba, menší. Zase hned dočkám. To jsou ti morčáci. Takové větší ryby jsou krátci. Ceny za krajíček, ale má to skrz. Pojď, pojď, pojď. Prout. Krout. Asi můj. Je nádherný tloušť. Krásná ryba. Má nějakých 40 přes 40, 40 plus. Krásný. 45. Je nádherná ryba.
pouštím. Je na 40 pouště. Je to prout. Pojď. Tak.